Tak, nemyslím, že vidět. Ale je tam tohle. Teď to pak, jako kdybych nestekala, víš? A sekačka je tamhle. Teď to vypadá. Tak ale ne, tady je vidět jasně, jak to mám už hezky posekaný. Ale ta písnička je takhle, protože mi to vyplo. Tam je. Já už jsem ji zpívala spousta krát, ale... Teď to udělám ještě jednou, jo? A to je. Ten strejda, co tu stál, byl to nebo nebyl král. Mokrý byl až na kůži, asi proleskal lůží, skoro by se ždímat dal. Tohle nemohl být pan král. Správný vladař, jak má být, korunu by musel mít. Taky sluhy lokaje, tady něco nehraje, obyčejný se mi zdál. Tohle nemohl být pan král. Často z toho člověka, co se skvostně obléká, je ničemník se vyklubal. Nikdo jako třeba ty nenosí šat bohatý, a přece by to mohl být král. Já teď jsem chtěla pokračovat. Ne, tak co jsem si chtěla říct. A tam je potom pokračování, že jakoby hlavu mi to vrtá dál, byl to nebo nebyl král. A ona tam odpovídá, že od dětský princezna se jen těžko rozezná, rozdíl ale je tu dál. Z činu poznáš, kdo je král. A že jde vždycky o to, zač kdo stál. Tam je. A z činů, takže z činů, ne z kidů, já už jsem to z toho video dělala, já vím, ale protože někde za šantručený, zase mezi miliardu jiný, tak jsem ho takhle připomněla. A je to teda z činů odpověď na můj status. Z činů poznáš, kdo je král. Jo? Mám sice trochu i z toho zmatek v hlavě, ale z činů. Tak čau.